Vážení diváci, vítejte u druhé série Growy v Google Talks. Dnes se budeme bavit o expanzi. Má smysl zkoušet štěstí v zahraničí? Byla otázka, kterou dostali všichni hosté v minulé sérii. Nikdo z nich neodpověděl nic jiného než ano. A kariéra Václava Váchy je důkazem, že Češi mohou uspět i globálně. 11 let působil v Nike a teďka působí v brněnské firmě Top 4 Sport, která expandovala do 15 zemí. Václav Vácha, ahoj. Ahoj. Díky, že jsi přijal pozvání. Na začátek zajímá mě, máš pocit, že by se české firmy bály expandovat? Nemyslím si, že by se bály. Myslím si, že ten náš český trh je poměrně malý. Mm. Když si to srovnáme s Evropou nebo s celým světem, tak určitě. Takže si myslím, že to je něco jako nutná podmínka dalšího rozvoje firmy. Co by mohla být ta motivace, proč vystoupit z toho českého rybníčku? Ta motivace je, aspoň jak to vidím u nás, tak je vlastně získat nové zákazníky a podívat se za hranice, kde ten potenciál je daleko větší než na tom malém českém trhu. Na začátek nutno říct, ty pracuješ pro firmu Top 4 Sport, která expandovala do 15 zemí v tuhle chvíli, což je velká porce. Zajímalo by mě, jestli s každou tou další zemí přichází nějaký nový postup, nebo jsou nějaký univerzální pravidla, které se dají v podstatě uplatnit v každý. Já bych to nenazval asi úplně pravidly, protože to je taková postupná evoluce. Když jsme expandovali do první země, to bylo kdysi dávno, v roce 2014 to bylo Slovensko, tak to bylo takový, jako tady máme slovenské bratia, tak půjdeme k ním. Takže to ještě nepovažuji za takovou expanzi mimo ten český rybníček. První větší byla Maďarsko, kdy, když si na to vzpomenu, tak fakt jsme trávili čas nad přemýšlením, jestli Maďarsko je ten vhodný trh a jak tam vstoupit, a dlouho jsme to řešili. Pak se přidalo Rumunsko a vlastně to bylo velmi pozvolné. Třeba za rok jsme přidávali dvě země. Na tento rok nás čeká ještě dalších 11 zemí do konce roku, které chceme pospouštět. Takže vlastně postupem času se to tak nějak učíme, vytváříme si, máme interní takový cookbook, kde je to v podstatě nějaký task list věcí, které musíme vždycky splnit, tak abychom byli schopni spustit na tom trhu něco, čemu my říkáme fully localized experience. Takže je to jako plně lokalizovaná verze a snažíme se pro toho zákazníka vypadat jako tamnější obchodník. Takže aby měl pocit, že kupuje vlastně od někoho ve vlastní zemi. Takže je to jazyková lokalizace? Doména je univerzální, nebo máte i každou zvlášť doménu pro každou zemi? Máme i každou doménu zvlášť. Takže opravdu je to ta vize toho, já nakupuju tady na lokálním e-shopu v podstatě, aniž by ten člověk si byl vědom, kolik těch poboček je. Takže máme vlastně teď i velké množství e-shopů, které díky tomu provozujeme. To věřím. A asi i legislativ, který musíte v každý zemi vyřešit. A vlastně čím víc nad tím přemýšlím, tím víc mi to přijde jako obrovský kolos. Takže předpokládám, že hajrujete různě i lidi po Evropě. To je velká věc. No, spadá to vlastně do té kompetence, té expanze, tím fully localized experience. Protože to není jenom o tom, že stránky přeložíme a že jedeme teda na lokální doméně, ale snažíme se dívat i na to, na ty potřeby zákazníků. To znamená, ať už je to nějaké logistické specifika, nebo jsou to platební metody, které se velmi liší napříč Evropou, stejně tak nějaké očekávání a vlastně nastavení a cenové hladiny v těch jednotlivých zemích se liší. A my máme nějaký postupný vývoj těch zemí, tak jak do nich vstoupíme a pak se nám nějakým způsobem vyvíjí, takže na začátku začínáme i s lokálním zákaznickým servisem, což je asi klíčové, aby člověk v Maďarsku dostal maďarský zákaznický servis a domluvil se maďarsky nebo mu odepsal na e-mail maďarsky. A pak postupnou evolucí vlastně přidáváme do toho týmu, kdy zakončujeme to takovou nejvýznamnější roli, což je country manager v té dané zemi, který má celou tu zemi na starost. A tam právě kladem důraz na to, aby to byl někdo lokální. Aby to opravdu byl někdo, když se budeme bavit o Španělsku, tak chceme, aby ten člověk seděl v Barceloně nebo v Madridu. Když to bude Francie, tak chceme, aby byl v Paříži. Byla nějaká z těch zemí, kam jste expandovali, začalo se vám tam třeba překvapivě rychle dařit?
byla nějaká, kde jste se opravdu řekli, tak tady jsme netušili, jak rychle to pojede? Ono je to takový trošku kolotoč nahoru a dolů. Mm-hmm. Že někdy ta země začne velmi rychle, pak zjistíme, že narážíme na nějaký strop, na nějaký zádrhel a zase nám spadne to tempo růstu a zase překvapí třeba jiná. A z poslední doby, co nás velmi překvapilo, tak jedna z posledních otvíraček bylo Irsko, kde v podstatě to šlo velmi rychle nahoru. Mm. A to jsme fakt nečekali. Abych trochu představil e-shop, vy jste fitness, sportovní potřeby od tenisek přes oblečení, v podstatě univerzální e-shop, kde člověk sežene všechno. Přijde mi ale, že je to vlastně hodně saturovaný odvětví, že přece tam ta konkurence musí být velká. Máš tenhle ten pocit, nebo je to možná nějaká moje fikce, ve které žiju a ve skutečnosti je to jinak? Myslím si, že ten trh je hodně saturovaný, ale my se vlastně snažíme specializovat, že my jdeme tím úzkým zaměřením na nějaký vybraný sport. V našem případě teď je to fotbal, je to běh, je to fitness a zvažujeme přidávání podobné nějaké sportovní kategorie. A tady v té dané oblasti se snažíme cílit na nejenom jednotlivce, ale i sportovní kluby. Takže oslovujeme jednak toho jednotlivého hráče fotbalu a tak i jeho tým, který servisujeme se sportovními produkty. Takže v tom se odlišujeme od ostatních sportovních řetězců, kteří dodávají jednak široký záběr na všechny možné sporty a v podstatě řekněme nějakého základního až středního vybavení a my začínáme někde na úrovni takového mid price pointu a nabízíme ty úplně nejvíc top produkty od vlastně světových značek, na které se dá dostat. Mm-hmm. Ty máš na starosti především budžety a finance. Zajímalo by mě teďka potom obzvlášť uplynulým roku, jaký COVID měl dopad na e-shop. Předpokládám, že tam to nemuselo být tak dramatický. Možná malá vsuvka. Je to spíš, že jsem měl na starosti finance a budžety. Teď jsem víc přešel na tu komerční stránku věci, takže víc jako k tomu obchodnímu zacílení. A to vlastně mě vede i k tomu, co s náma udělal ten COVID. Protože COVID celkově přinesl nějakou takovou, řekněme, změnu v nastavení fungování firmy. A řekl bych, že nám tu firmu urychlil v tom rozvoji. Bylo to, ten začátek byl poměrně složitý a byli jsme z toho, řeknu, nervózní, ale myslím si, že podpora celé firmy a celého týmu byla skvělá, protože jsme se snažili komunikovat všechny opatření, které přijímáme. A věřím tomu, že většina z týmu to chápala. A myslím si, že i dobrý důkaz je, že vlastně nikdo tu loď neopustil, která plula nějakou bouří. A pro nás to bylo asi složité kvůli fotbalu, protože fotbal, když se zastavily sporty, zastavila se veškerá aktivita, tak proč by si člověk kupoval kopačky, když nemůže hrát? Naopak se tam potvrdila taková dobrá diverzifikace, že tím, že máme i běh a fitness, tak do těch jsme se snažili opřít a vlastně zaakcelerovat ještě víc. A tak, jak byl dominantní fotbal, tak teď se to s během úplně vyrovnalo a jedou head to head v podstatě. Takže to je vlastně poučka i pro život, že jo? Diverzifikace, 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 tím člověk nikdy nic neskazí. Zajímalo by mě, jestli jsi zažil během své kariéry, a nemusí to být teďka jenom Top 4 Sport, protože nutno říct, ty jsi předtím dlouhá léta pracoval v Nike. Jsem koukal tak jako... Už to nedržíš. Tak mě zajímalo, jaký největší třeba fuck up, jak se říká, si během své kariéry musel řešit a co tě naučil? V Nike ještě dochází a docházelo k nějakési centralizaci. A to si myslím, že bylo poměrně složité, protože jsme byli kdysi dávno tady Československo v Nike, což byl takový maličký trh, pak se přidalo teda Maďarsko, Slovinsko a Chorvatsko. A byli jsme taková jako střední Evropa a ta nejtěžší věc byla, když se řeklo,
a zrušíme ty země a bude jedna centrála tady pro těch pět zemí. A v podstatě, když jsme měli vymyslet to, jak budeme zavírat budapešskou pobočku a lublaňskou pobočku a potom i zagrebskou, tak to byla taková reorganizace a takové poměrně náročné. Mm. Ty jsi v podstatě v té značce působil kolik? 11 let? 11 let. Takže jsi tam byl od tohohle, co říkáš začátku, a věřím, že potom v momentě, kdy to musíš vlastně zavírat, tak to musí být těžké. Na co tě vlastně utáhli do Top 4 Sport? Byl jsi v nějaký jako osobní fázi, jestli jsi říkali čas na nějakou změnu, nebo chtěl bych zkusit něco jiného? Protože tohle se vydáváš vlastně opačným směrem, kdy expandujete z jednoho místa do víc. Na co mě utáhli? To je vtipná otázka. Asi tam bylo víc faktorů, které se tak kombinovaly dohromady. V Nike jsem působil dlouho a já, když jsem do něj nastoupil, tak to byla tady ta malá rodinná firma, která sídlila tady v Celnici. A ta atmosféra tam byla úplně jiná, než když jsem z něj odcházel. Za prvý tady tím centralizačním přístupem a za druhý víc takým už jako striktnějším korporátním nastavením. Hmm. A vlastně na té lokální pobočce víc byla exekuce, než nějaká tvořivost a nějaký prostor pro nějakou kreativu a budování něčeho. Takže to si myslím, že byl jeden z důvodů, proč vlastně jsme se dohodli s Top 4 Sportem, že přejdu tam. Mm-hmm. A já jsem tu firmu znal už předtím, protože v Nike firma byla významný zákazník a takže jsem měl povědomí, co dělá, jak funguje. Spojovací linka už tam existovala předtím. Přesně. Jelikož jsi říkal, že jsi v minulosti měl na starost spíš ty budžety a finance, tak by mě zajímalo, co se stane ve chvíli, která se stala třeba teď. Přijde opravdu takový šok pro ten trh, i pro ten brand, pro tu značku. Co se děje s budžetama? Je tam nějaký krizový postup, který je připravený, prostě hnedka se škrtá nebo se čeká? Jak si to ty zažilo, nějaký tyhle krizový momenty? Jak se říká, learning by doing, jo? Protože to prostě přišlo takový trošku blesk z čistého nebe a potřebovali jsme nějak reagovat. No. Takže nemyslím si, že je správná cesta zařezávání všech výdajů a nákladů. Asi krátkodobě to může pomoct, když firma má problém s cash flow. Na druhou stranu to strašně zabrzdí ten růst té firmy a tu expanzi. A pokud přijde krize, tak ano, některé firmy tu krizi pravděpodobně nepřežijí, ale jiné, které ji přežijí, tak naopak budou ještě posílenější. A pokud se ta firma je schopná zaměřit na ty svoje klíčové kompetence a ty rozvíjet a najít pro ně prostor, tak jak třeba nám se to podařilo v tom běhu, který jsme vlastně v rámci celé té naší skupiny dokázali pozvednout, myslím si, že na slušnou úroveň, a tak to tu firmu celkově posílí. Hmm. Co se expanze týče, tak pokud následují třeba nějací majitele menších firem českých, tak můžou zkusit expanzi i za pomoci Google. Můžou vyzkoušet bezplatný nástroj Market Finder. Najdou odkaz tady v kartě někde kolem mě. A je to nástroj, který bezplatně provede firmy krok za krokem, pomůže s procesem plánování nebo objeví potenciálně nejlepší trhy. Vy tenhle ten proces děláte tak nějak sami. Ty jsi říkal, že vás čeká ještě 11 dalších trhů letos. Jaká je konečná vize tohohle všeho? Jako kdy budete v té fázi, jestli řeknete, tak tady se chvilku zastavíme a teď se budeme soustředit na to, co máme? Tak konečná vize je být global, to znamená být globální. Hmm. My jsme úzce specializovaní, my vlastně zabíráme nějaké to sportovní odvětví a nechcem se omezovat tím, jestli ten zákazník žije v Čechách, v Německu, ve Španělsku nebo možná v Americe nebo v Číně. Mm-hmm. Naším cílem je vlastně být autentičtí pro toho zákazníka a neustále mu nabízet prostor, jak zlepšovat ten svůj výkonnostní potenciál. A to je jednak službama, výběrem produktů a tím, že jsme jim schopni poskytnout fakt jako ten nejširší výběr těchto produktů pro ten jejich sport. Hmm. Já jsem čekal ovládnutí vesmíru, třeba, že řekneš, nebo něco takového. To je ta finální vize prostě pro naši firmu. No, mám pro tebe i pár rychlých otázek. To je taková věc, kterou děláme tady v tom pořadu.
Co pro tebe znamenají peníze? Co pro mě znamenají peníze? Platební prostředek. Můžou přinést štěstí? To je strašně těžká otázka. Samozřejmě je nějaká nutná potřeba, která se liší od toho, kde člověk žije, na to, aby mohl fungovat, takže nějaké peníze v současné době potřebuje. Jestli ho udělají šťastnějším, těžko říct. Můžou mu to usnadnit. Zůstat v Česku nebo zkusit štěstí za hranicemi? To je taková jako... Já bych to každému doporučil. Nejbližší kariérní cíl? Nejbližší kariérní cíl? Dále rozvíjet firmu Top 4 Sport. A nejoblíbenější sport? Těch je několik. Nemám jeden specifický, určitě by měl říct běh, protože to je naše core ve firmě, ale jinak je to kolo, tenis, volejbal. Tenis. Já mám zítra s kamarádem jít hrát tenis odpad, tak kdyby se chtěl zahrát někdy, jsem k dispozici. OK. Každopádně pojďme se teď podívat trochu do budoucnosti, kde já už teda snad hraju tenis, ale mimo jiný by mě zajímalo, ve znamení čeho se podle tebe budoucnost ponese. A teď to myslíš z jakého pohledu? Možná právě konkrétně v tom vašem segmentu, právě třeba jako e-shopy, řekněme, nebo retail. Jestli teďka COVID třeba nepředznamenal trošku to, kam se bude ten směr ubírat? Myslím si, že to asi urychlil. Urychlil ten vývoj, že lidi neměli jinou možnost, takže ten online vyzkoušeli a vyzkoušeli si to objednávání. Nemyslím si, že by úplně upadl význam kamenného retailu, protože pořád je to jakýsi face-to-face kontakt s tím zákazníkem. Ale na druhou stranu věřím, že už to nebude, že 100% těch lidí, kteří dřív nakupovali čistě v kamenu nebo v kamenné prodejně, takže by se teď vrátilo zpátky jenom do kamenných prodejen. Myslím si, že řada z nich už zůstane věrná tomu onlineu. A na druhou stranu nutno říct, že teďka po tom odblokování a otevření obchodu řada lidí přišla do obchodu a až nás to překvapilo, kolik teda. Ale kdyby se měl podívat na nějakou tu vizi, tak si myslím, že ta digitální evoluce tam jednoznačně je. Kde vidíš ty tu svoji budoucnost? Máš nějaký jako plán dlouhodobý nebo místo, kde bys chtěl zakotvit jednoho dne? U mě se to trošku mění. Já jsem se stěhoval tolikrát, že už i kamarádi si z nás dělají srandu, kdy se zase budeme stěhovat. Já to nemám konkrétně vybrané místo, že bych si teďka řekl, příští rok se přestěhuji do Francie, tak to ne. Ale na druhou stranu mě to velmi láká. A takové to poznávání těch kultur, tak to mě velmi láká. No. To bych určitě vycestoval takhle na nějakou delší dobu zase. No ty jsi to zmiňoval možná jako doporučení pro diváky, nebo možná třeba i ty mladší diváky, ať už pracovně. Strávil jsi rok v Chorvatsku, říkal jsi v Záhřebu. Byly i nějaký další místa, kam se podíval během své práce, nebo teďka spíš mluvíš o tom cestování ve volném čase? Že bych tam vyloženě žil nějakou delší dobu a pracoval, tak to v podstatě ten Záhřeb byl jediný. Ale toho cestování bylo poměrně hodně, co se týče těch krátkodobých výletů. Ale já jsem to teď myslel z pohledu spíš načichnout tu kulturu. Pokud tam jede člověk na dovolenou a jede tam na týden, tak asi toho moc nepozná, asi tomu moc nepřičichne. Ale myslím si, že teď ta doba se tak posunula, že vlastně lidi už můžou pracovat, ne všechny profese, ale řada z nich může pracovat téměř odkudkoliv z celého světa. Když jsme měli vypsanou nějakou pozici a někdo se nás ptal na tom meetingu, odkud ty lidi chceme zhánět, tak jsem říkal, že ideálně, když to bude plus minus 4 časové pásma, protože když to bude víc, tak bude těžší komunikace, ale jinak nám je to v podstatě jedno. Máme kolegy od Kanárských ostrovů po v podstatě Rumunsko, a fungujeme čistě online. Nemyslím si, že by to byla nějaká blokáda. Což umožňuje tím lidem vlastně vycestovat i na delší dobu. Fakt jako nasát a poznat tu kulturu.
Co se týče potom komunikace v tom týmu, který je už takhle vlastně rozsáhlý v mnoha zemích, jaký řešení vám ji třeba usnadňujou? A usnadňujou vám ten čas mezi tím, kdy vlastně chcete vyřešit nějaký problém a ten tým je třeba v několika zemích najednou? A nebo jste pořád spíš centrálně tady a máte to alokovaný nějakým elegantnějším způsobem třeba? Nemáme nějaký elegantnější způsob, ale myslím si, že ta krása toho je, že v podstatě teď ty online nástroje a online meetingy se tak vyvinuli za ten rok a udělali fakt takový progres, že jsou daleko víc, jak se to řekne, user-friendly pro všechny ty účastníky, jak na samozřejmě spojení se, tak je to ale jako práce online, sdílené dokumenty a podobné věci. Takže ty nástroje tu jsou a teď s nimi jenom správně pracovat. No. My se snažíme ten tým propojovat co nejčastěji. Jak jsem říkal, ten tým je rozprostřený teď po celé Evropě. Už dávno neplatí, že Top 4 Sport sedí v Brně, protože tam už sedí třetina lidí. A už je potřeba to propojovat vlastně vzájemně. Takže se snažíme jet nějakou rutinou meetingu, aby každý den aspoň na chviličku jsme měli takový rychlý daily huddle a vlastně ti lidi se pořád cítili být součástí toho týmu. Tak držím palce, ať už s expanzí, rozšiřováním týmu nebo komunikací. Václave, díky moc za přijetí pozvání do Grow with Google Talks. Díky i vám, vážení diváci, všechny potřebné odkazy najdete dole v popisku a budeme se těšit zase u příštího rozhovoru. Závěrem ale ještě takzvané takeaways, konkrétně 5 typů pro expanzi. Ten první je, zavřete oči, běžte do toho. Ten druhý zní, soustřeďte se na data, analyzujte je. Třetí zní, myslete na profitabilitu rovnou od začátku, hlídejte si. Čtvrté je, hlídat si specifika na daném trhu v oblasti logistiky a platebních metod. A páté je, mějte správné lidi na palubě.